Dům Pekelnice Ludmila je tady s váma. Tam jsem našla teda všechny ty hnízda ve slejvárně a jdeme se podívat, co tam bude dál. Tam bude určitě boh, boh, boh. Ale pekelnice se nedá. A pozor, aktivuj chladíčky. Demon presence reduced to minimum safe levels. Lockdown disengaged. Turbine room doors now open. To tady začíná, to vidím. No jo, hele, už to tam vidím. Utíkej, nic se nezastavuj. A koukej stříle, to jsou zmrdy. Všede mnou utíkají. Já si vás najdu, počkejte, hajzo, to tady je. Hejbej se, máš to rozkličku. Tak, a jde na ně zas. Hajzel, podívej se. Tak, to máme tady, jasně. Hele, podívej se na ní, jak mě zaměřuje, to víš. Já tě zaměřím, jestli chceš. Kde seš, ty hajzel. Utíkej, Ludmila, utíkej, vůbec se nezastaví, jo, podívej se, tak tenhle je jistý, teda. Tak kde jste, hajzole? Ale podívej se na něj. Ještě. Kde se, ještě jde. Tady bude nějaký zmrt velký, já ho tam stejím. To říkala posledně už si ale podívej se na něj, že si budu muset přivázat. Já nemám už nějaký tady mama, tak kde jste? Ludmilo, uteč! Uteč pekelnice! Nedej se! Šetrýho, ale kolik už tady je. Tam přijde ještě určitě nějaký satan. Ludmilo, utíkej! Jo, podívej se na něj. Když já nemám už jiný náboje. Zrovna takovýhle zmrdě tady. Ne, že bude začínat od začátku. Utíkej za ním, utíkej.
A utíkej pryč. Poskoukej se nejdříve. Podívej se, kde je hnačka. 55 životů. Já potřebuji to už dobí. Kde je? Jo, ale ty. Kde je, kde je, kde je. Nenajdu. Takže to budu mít určitě akorát. Jestli mě nezabije. Okay? The core of temperature is now stabilized. A primary control room has been activated somewhere nearby. It could be Olivia. Takže nejdříve musím najít se dobrý hladící turbín. To nevybouchne. Varování, no já vím, že je varování. Počkej, to je. Ježiš, já jsem někam spadla zase do prdele. Nahoru. Tam vůbec neléz, tam vůbec si přišla. Vědící trubě na pracu opatrně. No, tam se potřebuje dostat. Půjde. Tak se podíváme, kudy se dostanu do těch hladící tý. Turbíny. Hmm.
Daj lečky. Tadyhle jsem. Proskoumej signál. Pozor. Piu, získej, že ten oblek ráda. Tady zase na mě vybafnou. Authorization. Olivia Pierce. Hello, Shabby. Alpha 4, 0, 2. Čas, tohle byl masakr. Parádička. She is trying to tear open the portal between our world and theirs. You could not have saved them anyway. No, ty vypadáš, ty pizdo. Co tam na mě připravuješ? Pink. Hele, to tady se... Hele, podívej se na ně, oni mě nenechali ani rozkoukat. Kde jste vy, smrťáci? Dokončeno, skvělý. Výchozí hlasový signál. The system won't allow anyone but Olivia to override it now. We will have to shut down the Argent Tower manually from the surface. Takže tady paráda. Tak se podíváme takhle ještě kousek. Chyba, varování, a už to začíná. Hele, tady jsou oblky nějaké. Tak, co to řekne? Cowboy. Ty posedlí jeden barel vody, tři posedlé jedním vybuchným barelem, zadupání, smrt hora, vášnivý sběratel. Pokračovat. Ježiš, zadupání nějaký je, ježiš, to abych si vzala nějaký pořádný boty vojenský nějaký buch. Žádný pantoflíčky. Vůdkyně se odvedou jejich dimenze, chce na pomoci je ztracenou duší pod vládou pekla. Ona přepnula agentovou věž, kterou používá průchodu do pekla a vypuštění pekelné armády. Já vám dám pekelnice tady. Já jsem už nejsem teda pekelnice,
ale budu sama satan. Satanice budu, satanice Ludmila. Musíš vypnout věž filtru. No, tak tam je to zajímavý. Tak se tam jdeme podívat. Počátek konce, aha. Olivia is using the tower to drill a doorway into their world. You can prevent her from opening the gate by disabling the tower induction filters. Činnost dokonče, tak jdeme na to, vypni věž. Tak tady na mě čeká, počkej. Tyhle se. No to já vím, hned jak vyjedu tadyhle nahoru. Untethered cross-dimensional activity is a frequent occurrence outside of the base, so it is recommended that workers buddy up when journeying onto the Martian surface. Jasně. Tak tohle bude masakr. Prý kontrola komory, no tak tady to bude ještě horší snad než v té slejvárně. Takže kontrolu komory musíme udělat. Hlavně nespadni nikam do ohně. Aha, hele, už jsem tam. No, tak ono se nám to tady načíst od kontrolního bodu, koukneme se. Argentové zařízení. Tak se tam ještě teda podíváme. Jo, jasně, hele, ono se nám to bude tady ukládat odtaď, tak dobrý. To už necháme na příště. Já jsem ráda, že jsem se dostala tam z toho šíleného. Tak počkej, tady jestli teda máme něco nabrát. Nic. Takže tady musíme, tady zase bude skákačka samá, no, takže tady to bude zajímat. Opatrně, už máme tady něco, nemáme, Ludmilo, ale skákat, no, budeš skákat jako skupanka. Opatrně. Tak tady to bude zajímavé. Jsem zvědavá, kam skočím teďko. Tamhle nahoru, no to teda nevím. A hele, pozor. Jej. A už jsem tam. No, tak to stejno číslo od kontrolního bodu. No, ale paráda, takže máme argentové zařízení a tam se vyřádíme příště, protože tadyhle vlastně už máme jakoby další úroveň. Až jak to vypadá tady, taky bláto. To je bláto, to není bláto, to jsou nějaký sračky, do kterých já padám, no fuj. Se budu muset taky asi potom odmočit, to není na koupání, když budu sama sračka tam, do čeho jsem padala. Tak počkej. Já to tady musím zkoumat, jenom to nejde. Počkej. No nejde, no, tadyhle opatrně. Jo, tadyhle je to takový, tam bych mohla skočit. Poč, ježiš, já zase budu s tím skákáním. Budu se učit skákat zase, no. Skákání je moje slabá stránka. Nejsem žádná skokanka. Já všechno pomaloučku, polehoučku. Pomoc! Tam asi nebudu moc jít. Já to tam budu muset okoukat.
No, nebudete se tady dívat na to, jak padám do bláta, nebo co to tam je za sračky. Já se koukne, jestli by to nešlo z jiné strany někam. Koukneme se. Aha, tamhle to máme proštudovat, ale taky se tam musím někudy dostat. Počkej, co je tady? Hele, pozor, pozor. Hezky. Proč nám nejde vzít tahle pila? Protože já si ji mám. Až no, tam spadnu do sraček, zase tam odmilo neléz. Pozor, pozor, tady něco vidím. No, jenže tam se nedostanu, tam musím z druhé strany. Jo, tady to bude zajímavý. Až. No, tam vůbec neléz. Prozkoumat. No, oni tady nebudou žádný ty zmrďáci na mě, ale budu padat do sraček. Tak, tady to je zavřený. Ale nemám tady náhodou nějaký obleček. Už já se podívám. Tohle po cestě aktivují kámen runové zkoušky. Stačí získat mapu pro zařízení a smrt z hora u pekelných rytířů. Co tam máme dál? Výbušná, na to si zatím necháme. Hosky, pozor. Odolnost, počkej, oblek pré, to máme. Efektivita posilovače, rychlost některých akcí, to nechci, já potřebuji systém výbavy. No hezky, tady to vypadá hezky. Že uvidíme. No, teď v první řadě teda musíme... Hele, tamhle dole je taky něco, člověče. Tak to nevím, jestli bych neměla skočit dolů. Hele, první skok. Jsem zvědavá, kam se dostanu tady. No na to, ať to zapomene, že bych skočila tam, ne? Nahoru, zkusíme. A jsem v bahně. Takže budeme skákat příště. Bych potřebovala ten dvojitý skok, no až tady bude. Nic, nebudeme se s tím párat tady, normálně to vezmeme na tvrdo. Bůh, bůh a hotovo. Na tvrdo, jako vždycky, tak. Tadyhle náboje nějaký. Ludmilo, nepárej se s tím, ať je na to, jako víš co. A podívej se, šup. A seš tam, a seš prděl. Poslední pokus. Já jsem ráda, že jsem se dostala už konečně sem. Tam ty hnízda, to byl masakr. No, jo, hele, tam to je hezký, jen kdybych se tam dostala. Tam je to zamčený, no, tam to musím asi přeskákat. Takže teď uvidíme, jak jsem zase, víte kde? Ano, tam. Prázdno. Ježiš, jak se tam dostanu? No, dostanu se tam, no. Takže si to načteme a já se s váma rozloučím. A uvidíme se. Nebo ještě jednou to zkusíme, tak to ještě jednou zkusíme. Nejlepší by bylo, kdyby jsem si tadyhle mohla hodit pro vás a přeručkovat to. Hop, asi v bahně.
Takže načteme a budeme se těšit na dům příště. Ono mi to nedá. Když já tam chci. Já tam chci prostě a hotovo. A jsem tam. Do bahna nechci teda. Argentové zařízení, takže... Dostala jsem se. Nič argentové filtry. No, tak to bude pěkný. Tak z této úžasné hry Doom se s váma loučí stále pekelnice. Až půjdu někde potom na konci, tak ze mě bude satanice. Loučí se s váma Ludmila. Čau.